Čím víc se blížíme k ty pitevně, ty spalovny, na to víc bliká ta energie. Je tady mezi námi někdo, můžeš zablikat do toho přístroje. Nechceme ti ublížit. Jsme tady sami dva. Tady je nějaký německý hrob, ale vůbec. Chceš, aby jsme tady byli, nebo aby jsme odešli, dej to do červeně. Snaží se, ale moc mu to nedá, snaží se. Zase nás to tady. Jo, tak už jako energie tady začíná být dobrá, tam na té straně nebylo nic. A čím více blížíme k pitevně a ke spalovně, tak tím víc nám to tady bliká. A to jsou lidi, vole. A přesně tady jsem měl vždycky tu blbou energii, když jsem tamhle běhal, jak jsou ty garáže za těma hrobama. Tamto, když jsem probíhal večer po silnici, tak vždycky je to jasné. Vždycky jsem tam měl blbý pocit. Tam jsem vždycky měl blbý pocit, vždycky jsem věděl, že tam jako někde něco je. Takovej. Teď to nebyl duch, to Tomášovo duch. Ale jako tady... Omlouvám se, že jsem se Tady opravdu... Mám pocit, že tam někdo stojí u té brány, vole. Jdeme za ním. Nějaký stín, nebo co to je? Proprkni to, jak ty přístroje. Chce tady někdo s náma komunikovat dneska? Hej, Bliko to. Dobře, děkujeme. Zlý duch, blikni to do červená, je stejné tak do žluta. To s náma nechce bavit. Tady by Ještě asi... se zeptal, jsi zlý duch, tak do červená, jsi hodný duch, tak do žluta. Do žluta, people. Máme odejít, jestli jo, tak do červená, když ne, tak do zelená. Správně. Víc? Bože, to všechno nechce nás. Dobrá, tak nebudeme tě otravovat. Nebudeme tě otravovat. Omlouváme se tě, Nebezpečný. Omlouváme se. Nebezpečný, to napsal. Nejsme nebezpeční, jdeme, odcházíme. Nebo asi nebezpeční jsme tady. No, já jsem zvědavý, až kolem 200 přístrojů opět do té pitevny. Je tady nějaká rodina, co zemřela? Jestli ano, brkni to červeně. Nechceme ti ublížit. Bylo to až doplná, no. Dáme dobrou a míru. Kolik vás umřelo, jestli 3, tak do žluta. Jestli 5, tak do červená. Kdo se odešel? Je to matné. Odešel? Nechci se s náma bavit? Dobře, tak my tě asi nebudeme otravovat, jestli s náma nechceš bavit a asi půjdeme dál. Omlouváme se ti, že jsme tě vyrušili. Sekera. Nacházíme dobrou a míru. Vyjdeme, tak super. Tak jdeme matné, ať jdeme tou složkou nějakou. Můžeš dál odpočívat a my tě tady necháme v klidu. Omlouváme se ti, že jsme sem došli. A my teda odejdeme, jo? Ať tě nemusíme otravovat. Omlouváme se a odcházíme dobrou a míru. Děkujeme ti za komunikaci. Děkujeme. No. Super. Přechopil si řekl, pojď tady, jsem tady, starší. Bojím se. Boj se, nemusí se náš bát, jsme tady s Tomášem v míru, oba dva nechceme ti ublížit. Chtěli jsme si jenom s tebou komunikovat, nemusí se vůbec nás bát, nic ti neuděláme. Co to je?
Tohle zařízení, když se ho dotkneš, tak budeme vědět, že jsi tady. Tak, super. Můžeš to dělat ještě jednou? Můžeš to rozblikat víc? Super, super. Nechceme ti ublížit. Chtěli jsme se chtěli dopést, tady je nějaká energie. Wow. Je ti to moc krásně. Jsi matonej? Jestli jsi matonej, můžeš to rozblikat až do plna? Nejseš matonej. A kdo tady s náma je? Tady s náma jaká žena? Můžeš to rozblikat? Uvězněný. Uvězněný. Jsi tady uvězněný? Můžeš nám to prosím tě rozblikat, jestli ano? Můžeš nám to potvrdit? To zařízení, co má kamarád v ruce, když na něj sáhneš, tak se rozbliká. Jestli jsi tady uvězněný, můžeš to prosím tě rozblikat? Kde jsi uvězněný? Jsi uvězněný přímo tady, pod tím hrobem? Jestli to nevíš, tak jsi zemřel. A jestli chceš pomoct, můžeš jít za světlem. Když půjdeš za světlem, s tím velkým zářitým světlem, tak nebudeš tady uvězněný, můžeš odejít. Jsem věčný. Jsi věčný. To nezní moc přátelsky, jsem věčný. Já se nechci zeptat. Jsi hodný anděl nebo zlý? Tady to bliká fakt jako kotel. To jako není úplně, to je mazec. Tunel. Tunel? Je tady někde tunel? Je tady tunel do pitevny? Jsme se tam rádi chtěli podívat. Nebo ty jsi v tunelu? Jsi uvězněný v tunelu někde? Jsem přestal úplně blikat, ty sama nic komunikoval, ale bylo to tady chvilku. No, tak my asi budeme, nebudeme vás obtěžovat. Může stejně pozdě, tak asi půjdeme domů. Zakazujeme vám s náma odejít, s kýmkoliv. Někdo s náma nesmí odejít, musíte tady zůstat. Můžete jít za světlem, anebo zůstat tady, nesmíte odejít nikdo s náma. A furt to bliká tady. Zakazujeme vám s náma odejít.